Okay, takže čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska to je tady z Minecraftu, já jsem tu zrandil. A jdeme na to. Dneska budeme hodně obchodovat s vesničanama. Creeper nám tady odblokl enchant, tak máme trošku jiné obchody vesničany, ale jak jsme tu zazděli. Takže v pohodě. A tak jdeme teda, vyzrandil teď budeme najít hodně prostě věci, jako třeba no, prostě všechno možného. My vám to teď prostě střihneme a já ještě musím to poprodávat, jako by tohle úplně všechno. Tak lidi, jdeme to zase poprodávat, takže 3. Tak teď 4. Další 4. Tak jsou dvě poty. Počkej, nemůžu jít do mě. A ty nemáš fortune, ne? Já ho mám, netěž to. Teď 5, 10, netěž to! Tak teď 10, 20 diamantů dalších. To ať jich je 30, počkej. Tak, to je 31. Všechny máme pryč. O tom to nebylo až potom. Hej. Teď 14. Tak. A teď 16.32. Tak počkat. 32, tak to udělám. Cetra. Tak. O, tak dneska toho bylo víc. Zajímavé, že? Pará. A pryč krátev. Tak. Takže máme. A jsou něco víc diamantu. Super. Zlatá si, já to všechno předělám na bloky. Mám asi jo, že? Bum, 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 20 já bloků mám. Jak to? Tak to můžeš dát rovnou tam, to naházi už. Tak my teda jdeme na nějaké ty věci najít. Lidi, já jsem našel spider silkyho, lol. Nice. A tu už mám pár uhlí. A nějaké emeraldy jsem našel. Rende teda se snaží najít nějaké. Vypad mi o enchantovaný luk z kostlivce, no tak to nechce ani. Počkej. Teď našel jsem vesnici, a v té vesnici je kovárna, trrrrm, tada, a to je úplně nic. No, samozřejmě, že. Tak jdeme hledat dál. Pár jich tu bylo. Doslova úplný hovno. Lidi, našel jsem zničený portal a je v něm doslova nic. Jako chrochtadlo by se nepřitalo. Tak lidi, mám levelové vesnice, tak se tam jdeme podívat. Lidi, mám zničený portál.
ta akvarada a zase nic. Tak tím dal. Lidi, našel jsem raid a, vesnici. Tak co, kdybychom se ten raid rovnou udělal. Tak já to jdu teda udělat. A udělám se asi sám, nevím. Ne. Jdeme ho udělat, ale... Jdeme na to. O, lidi, moc jsem to jakože nenazbíral, jenom trošku. Jako, není to nejmíň. Trošku to tady, no tohle nepotřebuju, tohle tež ne. To tež ne asi, ale tady jsou ani. Krafťák, toto. A tak všechno. Ostatní povyhazuju třeba tady. Bordel. Ještě si dám do šalkru, tak. Ech, ne. Tak, já už tam jdu teda na ně. O, už jenom feather flank, abych byl obletěný. Tak, jdeme si to prvního, máme ho. Chvilku máme raid. Co je nahoře? Nic, nic. Tak, jdeme na raid. Hej. Aha. A třeba štipu mám jenom 5. Tak, jdeme na to. Tak. Odkud se spavne první várka? Půjdeme v kuše. Bacha, creeper. To je pravda. Kravo, nemeč. Nebuď. A jdeme. Zase. Kámo, co? A sedí na můj. Ale tam je Curse of Binding, kámo. To je špatné. Aha. Bacha, creeper. Tamhle. Já jsem tu knížku vyhodil. Bacha, je tam byk. Vem si ho. Dobré, máme je všechno. To bylo. Hodně. Málo. Kolik? Ech, mám. Hodně. Málo. Oh. Creeper toho zabil, musíme zbytečně vesnici. Tamhle jsou dvě vičky. Mám všechny. No, teď jsem dostal nějaké emeraldy. Tady ještě jedna vička. A proto musím ještě... V pohodě. Takže mám dokoušen. No. Zase.
tady jsou. Už je slyším tady. Dole, mám je. Dobře, to ani jsme strašci. Vidíme, jestli dáme ještě jeden raid a už a jdeme na to. Tak a bum. Máme raid. Už druhý. Tak jdeme na to. Tady na to jednoho osmělého. Pojďme s tou hojštou. Bude lepší, zkušíme. Jasně, že já. Vůbec. Tak, teď odkud je kamoši? Ejda. Ejda. Že jsem vzal ten bordel a ještě jedeme. Mám knížku nějakou, jakou. Mám multishot jedna, to je blbe. Už tady zabijedám. A další knížka. Impaling a Lock of the Sea. Tomhle je dvě hlavy, kundivej. Osel teda. On má dvě hlavy. Lol, to vypadalo hustě. Já se ho tam hodím. A to bylo hodně lehké. A já tam mám piercing 2. Tak, pojďte týpci. Tvoje. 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 Další výška. Já to ještě. Ještě jedna výška. Aha, už vidím. Se k tomu hodí. Hej. Tak. Čvajs. A možná na mě měl dělat. Za chvilku tež, no. Musím se na něj dát mending. Já mám z toho. Mrtvý to tam mám. Zdravám mrtva. Další krasovka má dva zase. Vydám. A ještě tady. Dobré, mám se. Tak mě dvojem se. Zase. 25 emeraldů a... No. Sedla asi úplně potřebovat nebudem. Proč to hážeš mi? Takže máme skoro 300 emeraldů. Dej mi tam aj ty, aj ty squidy.
43 squidů. Já si myslím, že my teď jdeme domů a pak se odmazveme. Tak lidi, jsme doma a my si jdeme nakoupit mendingy. Já jdu nakoupit. Akorát asi nevím, jestli máme úplně nějaké kličky. Ukáž, pozor. Pozor. Vylez toho. Jo, že asi 6. Tak počkej, to dám to. Tak počkej, tak třeba já to teď budu mít. Já to vyhodím, to je emeralda i toto. A já tu mám 60 knížek, no pravda. Ale možná, že bych se aj chtěl zkusit tu helmu enchantnout. Torrent 2. A to risk. Tak pojď, bráško. Počkej, nemáme tu nějakou lepší. Upravenou ani trošku. Tak pojď. Blbe. Ale furt lepší než nic, aspoň máme enchantovanou. Tak já ho jdu teda nakoupit. Ty vole, mám ho plný inventář. Tak počkej, já si to dodat na všechno. Počkej. Já to mám protection 4, takže... Počkej, takže já si nechám 5, takže... Všechny. Skoro. Ježíš, ne, to není kovadlina. Ty tady máš ty mendingy. Teď těch ty máš. Možná se nám za chvilku zničí. Aha. Hej, mě to... Aha, já už to na botech mám. Dvanáct. Dobrá, tak, když tak máme ještě jedno mending v záloze. Hej, já mám úplně insane. Já mám úplně lux. Tak, překrafíme ještě všechny emeraldy a uhlí. No vlastně. Ačka. To dáme, to je vzácné. Skoro žádné. 20. Co? Když se jí máš dost opravenou, tak... Klidku. Počkej, 40, já už ty nikdo nic neprodává si. Ty prodáváš za jeden emerald mapy. A to... Jo, to půjdem do toho. Právě, jo, ale to jsou... Oceán, to jsou ty oceány. Jdeme na sklo. Já mám to teď lidi rendě našeho chrám a co tady je? Dva diamanty a... Thorns. Tady je další emeraldy, to bylo enchantované. Počkej, teď neotevírej. Dobré, natáčím. Teď tuhle. O, nic moc, ale gunpowder bereš? Bereš, jo? Počkej. No, to jsem měl nechat. Co to máme společně, protože to pak dám doma. Ah, sakra. Dobré, jsem nahoře. Pane bože, využil jsem všechny moje raketky. Tak, my jdeme těžit dál. Lidi, našel jsem další chrám.
A co je v první truhle? Power 2 a to neberu ani. Další truhle, zlaté jablko, gunpowder, to berem. Další truhle je další zlaté jablko, gunpowder. Luck of the Sea 2 a Bane of Atropos. A poslední truhle, nic. Ale ještě jsou tady. Tak ty si... já mám zase tohle. Takhle můžeme hledat kejfky. Ne. Tak jdeme nahoru. Tak teď už jsme doma a... jdeme. Už nějaké ty věci máme. Cože? Co já vím. Třeba tady. Tady těch 8 peci. Ne, tady. Tady no. Kde jsem to? Jo, vlastně počkám to tady. Nemám. A tohle máme hodně. Jo, jo. Tady je gunpowder a uděláme. Tak. Tak. A tak. Dívejte lidi, kolik jsem si vykraftil jenom sobě raketek. Tak. Máme si to do šalkru. Jinak písku jsem natěžil docela dost. A... Tady máme všechny zlaté jablka třeba. Tady máme dvě. Nahoru. Tak. Co hledáš? Nevyužívej tak moc raketky, ještě to neto, netejdu s nima. Ještě to nech, pak to všechno dáme naraz. No, na půl. Tady třeba uděláme sklad nějaký. Tak. Tam další hands, tak? Kámo, zapomeň, tak? Jsi blázen? To nepotřebuje tak moc. A to udělám už. Tak... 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 No. Ještě jeden, no. A ještě tady můžeme dát vlastně. Pane bože lidi, my vám to teď střihneme. Tak lidi, já to jdu teď. Počkej, natačím. Ano. Tak já to jdu teď všechno pozběrat, takže bum. Bum. Ježiši. Pane bože. Co? No, tak počkej, já to všechno z toho vycraftím. Tak. Ježiši Kriste. Počkej. Je jich pět. A
A počkej. Tak a to jdu s tím vyobchodovat. Počkej, mám tu černou kočku. Počkej, pezo, počkej, počkej. Ukaž, počkej. Sakra, on ji nebude prodávat tam tu. To je zmetek. No, tak lidi, my jdeme asi zkusit sehnat ještě dalšího. Tak lidi, našli jsme vesničana, museli jsme ho aj vylečit a dáme mu zase tohle. Může si to vzít. Ale funguješ? Taky rozbitej seš, ne? A my jdeme zkusit to nějak opravit. Dobré lidi, už mu přišlo to jako to. Co to? OK, tak počkej, pozor. Počkej, já teď chci. OK, tak dobré. Tak a co prodáváš? Oceán. Zase nic? Jinak co ty seš za tvora jako? Prapodivnej. A ještě udělám jednu věc. Se neměl dělat. No to je škoda, že nám neprodávají třeba ten menší. Mám nápad. Jdeme najít dalšího. Tak lidi už ho máme. Tak toho a doufám jenom, že bude potom prodávat už normálně to. Tohle. Vůbec. Je, že my tam oba máme silk touch na tomhle. Na lopatě. Bych se spíš hodil v fotku. Co jinak tak prodáváš? Počkej ty. Co prodáváš? Tak to nebudu kupovat. Tohle. A počkej. Ty prodáváš zas. Tu už jsi na maxu? Je. My si jdeme udělat tady teď sklad, tak v tomhle místě. A uděláme to trošku jinak. Okay. Je to trošku... Ej, paráda. Paráda. Vypadalo trošku jak trap čestka. No ježiš, to bude, to vypadá hezky, ale. Tak počkej, budeme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, těch musíme koupit. Ha? Tak. Počkej, mám toho dělat? Ne, to je zase to oceán monument. Pozor, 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 pozor. Ne. Sakra, nevím, jak to nechce prodávat. Ne, to je tenhle, určitě. Já nevím, ale jdeme udělat sklad. Tady budou emeraldy, tady bude kámen, tady bude sklo. Tady budou věci z monster.
Rovnou můžu dát. Tak jdeme přenášet na. Tak všechny věci teď z monster musíme přenést. Lidi, už to máme tady udělané. Tady máme bordel chestu a tak tohle by kam patří. Cože? Tak tam dej. Tady jsme to hezky rozstřídili, tady se koby takhle. Tady jsou emeraldy a tak. Tady je kamen. Tady je obsidian. Tady jsou věci z monster. A tady je sklo. Tady máme monstrozy. A tady máme jakoby prostě nějaké věcičky, blbosti, a tady máme nedr, tady písek a tady jídlo a tak sazeničky. Tak musím si udělat nějaké glass pane. Tak, no, parada. Pořád ještě mám tu blbost. Vyrodil kocura. Tak. Ještě. Prodáváš? Neprodáváš. Hej, ty jsi to trošku zdražil. Fletche. Jaké luky už máme? Tak. Jo, nechápu, proč ty tady z toho, že je venčata má na ta venčata vyní kocur mali. Ne, to se mi jenom zdalo. Jo, máš maličkou kočičku. Kaj mám natáhnout? Obraz? Kcipl. No tak asi už to, jak ho natačíme. Natačíme 33 minut. Tak asi už dokončíme, tak dneska jsme toho udělali docela dost. No docela málo. No tak já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, zanechte tady like, odběr, značek a čau.